Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete zjistit ve Word dokumentu počet znaků. Otevřeme si Word a půjdeme nahoru, kde klikneme na revize. Vlevo si otevřeme počet slov a otevře se nám tato tabulka, kde můžeme vidět počet znaků bez mezer, z mezery a také počet slov. Pokud budete chtít zjistit, kolik znaků má určitá část dokumentu, tak tuto část si označíme a dáme zase počet slov a uvidíme pouze počet slov u označené části. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.